No tak já jsem spokojený, dá se říct, že jsme to zvládli poměrně jasně, akorát jsme si to asi stížili prvním poločase, vstup do utkání dobrý, vstřelili jsme branku, mohli jsme střelit i druhou, třetí, ale de facto z prvního, nebo z první standardky z hlouby pole, kdy se soupeř prvně dostal k naší brance, tak vlastně jsme špatně pochopili osobní bránění některých hráčů soupeře, asi počas jsme je neznali a byl tam hráč úplně sám, který vlastně de facto Lacino vyrovnal na 1-1, tak domácí samozřejmě ucítili šanci, ale myslím si, že i za toho stavu 1-1 jsme byli jednoznačně lepší a v první půli tam vlastně brankář Sňozík chytil vlastně dvě ložené šance, tutový, a jsem rád, že i přesto, že to trošku může třeba zaslouhat nervově, takže i ten vstup do druhé půle byl dobrý a vynutili jsme si penaltu a v zápětí vlastně třetí, čtvrtý gol a bylo vlastně po zápase, takže i s tou sestavou, která vlastně hrála plno mladých hráčů, tak si myslím, že se s tím vyrovnali poměrně slušně a zaslouží pochvalu.